Žaja pravidelně podporuje několik charitativních projektů a mám radost, že právě Dobrý skutek, jehož jsem patronkou, je už stálicí. Letos pomůžeme 7leté Valince, která trpí svalovou atrofií 2. stupně. Valinka navštěvuje 1. třídu a aby mohla sama sedět, potřebuje speciální trupovou ortézu. A vy už určitě víte, jak se můžete zapojit. Je to jednoduché. Nakupte v pátek 9. prosince na e-shopu žajaprotebe.cz a Žaja věnuje veškerý výtěžek spolku Dobrý skutek. Ten podporuje ty, kteří se ocitli ve složité životní situaci a bez pomoci druhých se neobejdou. Děkujeme vám.